Liberalismus jsme začali a liberalismem budeme taky pokračovat. Co je to liberalismus? Tak někdo říká, že je to dogma, někdo říká, že je to ideologie. Já si myslím, že je to osobní filozofie. To je něco, co máte sami v sobě. Je to nějaký princip, ze kterého vycházíte, když hodnotíte svět kolem sebe. Někdo si říkáte, mám právo zasahovat ostatním lidem do života. Někdo říká, ne, prostě můj život je to jediné, na co mám právo, o čem mám právo rozhodovat. Ostatní nechci řídit svůj život sami. A my, jako klasický liberálové, můžeme apelovat na lidi, aby se zamysleli nad klasickým liberalismem a přijali ho jako svoji osobní filozofii. Ale je to velmi složité a obzvlášť tady ve střední a také východní Evropě je dost složité po 40 letech komunismu lidem změnit jejich osobní filozofii. A proto často musíme přicházet s jinými argumenty. A takovou účinnou zbraň ekonomů a obzvlášť klasických liberálů je právě argumentace ekonomickými fakty, nějakými ekonomickými logickými posloupnostmi, které lidem ukáží, že aby dosáhli svých cílů, často musí volit filozofii, musí volit principy, které k ní vedou, k těm jejich cílům, které vedou. My v České republice dneska slavíme takový smutný den. Nebyl by smutný, kdybychom ho slavili třeba v lednu, ale když ho slavíme 9. června, tak to trochu smutné je. Je to počet dní, které pracujeme na stát. Vlastně až do dneška každý Čech pracoval na stát a až ode dneška do konce roku bude pracovat teprve sám na sebe. Právě otázka daní je něčím, co je základním sporem mezi liberály a mezi etatisty. A to je něco, na co já bych vás dneska chtěl, na čem bych vám chtěl ukázat, princip argumentace liberálu. Jednou z forem, jak můžete lidi zdaňovat, je zdaňovat jejich příjmy lineárně. To znamená, že jim každý měsíc každému vezmete určitý podíl platu a každému stejně, bez rozdílu. Někdy, když je prázdná státní pokladna, tak politici přijdou s nápadem zdaňovat příjmy progresivně. Co to znamená? Určitě jste to slyšeli, nevím, jak je to aktuální téma na Slovensku, ale věřím, že politici, když jim dochází peníze ve státní kase, k tomuto tématu často přistoupí a často slyšíte celou řadu argumentů, proč bychom měli k progresivnímu zdanění přistoupit. Já vás jako klasický liberál nebudu přesvědčovat o tom, že je nemorální nebo neetické zdaňovat jednu skupinu víc než druhou. Ale pokusím se vám přiblížit ekonomické argumenty, k čemu to může vést. Když vám nějaký politik nebo žurnalista vysvětluje zdanění třeba cigaret, alkoholu, benzínu, tak často zdůrazňuje, že spotřební daň zatíží toho kupujícího. Zatíží toho, kdo si tu věc kupuje. Čili, že když vy si jdete koupit cigarety, tak tu daň zaplatíte vy. Naopak, pokud pracujete, tak zase politici a žurnalisti často zdůrazňují, že tu daň platí ten, kdo pracuje. Ten, kdo vydělává peníze, ten, kdo dělá nějakou živnost, ten, kdo podniká. Ekonomové upozorňují na něco jiného. Upozorňují na to, že ve skutečnosti všechny daně platí obě strany. To znamená, když vy si jdete koupit cigarety nebo alkohol, tak tu daň neplatíte jenom vy, ale část platí ten, kdo vám to prodává. Ve skutečnosti totiž část zaplatíte vy, ale část taky utrpí ten, kdo to prodává, protože kdyby ta daň nebyla, tak by toho prodal víc a vydělal by víc. Podobně je to u daně z příjmu. Daně z příjmu samozřejmě postihne toho, kdo pracuje, toho, kdo vydělává peníze, ale taky postihne toho, kdo si tu práci kupuje. Toho, kdo má zájem si něco najmout, že se jdete nechat ostříhat a najmete si kadeřníka, tak platíte jeho daň z příjmu částečně. Částečně platí on vlastně z toho, o co utrpí. Mimochodem, moji předřečníci tady říkali, že je problém zaujmout studenty ve školách a když je zaujmete, tak je často zaujmete něčím špatným. A to,
toto je takový nástroj nás ekonomů, aby se publikum dívalo na nás, tak ukážeme grafy a oni pak radši věnují pozornost nám. Tak prosím, na minutku těm grafům věnujte pozornost, já se budu snažit být co nejličtější, aby ty grafy nebyly tak nepříjemné. Tohle to je ukázka toho, jak se taková spotřební daň, třeba z těch cigaret nebo alkoholu, rozloží mezi toho, kdo to kupuje a mezi toho, kdo to prodává. Je to samozřejmě nějaký příklad, ty křivky neberte, že jsou přesně takhle nahnuté, můžou být nahnuté jinak, můžou tam ty poměry být trochu jinak. A tady vám ukážu, abych se vrátil k tomu progresivnímu zdanění. Abych se vrátil k tomu, jak to vypadá, když se zdaňuje chudý jinak než bohatý. Tak jak vypadá to jejich zdanění? Ty dva obdélníčky tam dole, ten zelený a modrý, ukazují, jak daň z příjmu zasáhne chudého člověka. Tak zasáhne jeho a zasáhne částečně jeho zákazníky. Ty obdélníky nahoře ukazují, jak je to u bohatého člověka. Bohatého člověka taky zasáhne částečně ta daň a částečně zasáhne jeho zákazníky. Pokud ale zavedeme daňovou progresi, tak se ty obdélníky trošku roztáhnou, zvětší se, což je vlastně cílem vlády. Vláda chce mít větší obdélníky, aby vybrala víc daní. A proto se tam takhle změnily ty obdélníky. Ale na co chci poukázat je, že to, že zdaníme bohaté, neznamená, že ty daně zaplatí ti bohatí. Část ano, ale část zaplatí jejich zákazníci. A položte si sami otázku. Určitě nekupujete nikdy nic od bohatých lidí, nebo od lidí, kteří vydělávají relativně vyšší příjmy. Tudíž progresivní zdanění nemusí zasáhnout jenom lidi, kteří jsou na tom dobře, ale taky jejich zákazníky, kteří už na tom tak dobře být nemusí. Dal jsem takový příklad dvou profesí, kde jedna je placená relativně dobře a jedna je placená relativně hůře, abyste pochopili na takové běžné lidské činnosti, jak se to ta daňová progrese může promítnout. Představte si, že vy děláte nějaké peníze, nakoupíte si to, co potřebujete každý měsíc nutně. Potřebujete zaplatit nájem, elektřinu, jídlo, tohle všechno už máte zaplacené. A teď přemýšlíte, co s tím zbytkem, co jste za ten měsíc vydělali. Tak si říkáte, bolí mě zub, potřeboval bych si nechat spravit zub. A zároveň si říkáte, no, tady mám staré trubky, co mi vedou vodu do baráku, potřeboval bych vykopat díru, abych ty trubky vyměnil. Tak si zaplatím zubaře a zaplatím si kopáče. A tak si takhle nějak ten svůj přebytek těch peněz za ten měsíc rozdělíte a říkáte si, zaplatím si zubaře, zaplatím si kopáče. No ale jehle, vláda zavede daňovou progresi. Co to znamená? No tak zdaní toho relativně bohatšího zubaře víc, než toho relativně chudšího kopáče. A nám se ty kruhy, ty naše výdaje, musí trošku změnit. Protože ten zubař si řekne, no mám vyšší daně, tak si musím naúčtovat za tu opravu zubů trošku víc, než jsem se naúčtoval doteď. A ten kopáč by si taky mohl říct, tak jako mi se to nedotkne, tak proč bych měnil svoje ceny? Jenomže on o tu práci přijde jinak. Pokud my musíme platit víc zubaři, tak už si nemůžeme dovolit platit tolik tomu kopáči, protože nám prostě tolik peněz nezbyde. A tudíž ten chudák kopáč musí jít se svojí cenou práce dolů. Abych to vysvětlil, možná si říkáte, proč ten zubař si to může dovolit? Proč ten zubař může říct promítnu tu daň do svých cen? A proč ten chudák kopáč to nemůže udělat? No je to jednoduché. V zásadě se profese dělí podle toho, jak akutně je potřebujeme a jak snadno jsou nahraditelné. Zubař je typický příklad toho, co potřebujeme velice akutně. Když nás bolí zub, tak prostě potřebujeme ošetřit co možná nejdřív a jsme za to ochotni zaplatit co možná nejvíc peněz. Tudíž obecně profese, kde potřebujeme toho člověka co nejvíc, si mohou dovolit zvyšovat svoji cenu práce. Naopak jsou profese, které nepotřebujeme akutně a zároveň je dokážeme nahradit. To je třeba případ toho kopáče, protože kdyby kopáč si řekl za svoji práci nějakou částku, kterou bychom nechtěli zaplatit, tak my poměrně snadno najdeme někoho, kdo to vykopá místo něj. Řekneme si, tak tamhle je levnější kopáč, anebo i kdyby nebyl levnější kopáč, tak si třeba najmeme bagr. A když by nebyl bagr, tak věřím, že na YouTube najdete nějaký tutoriál, jak používat lopatu a vykopete si to sami. Nevím, jestli jste zkoušeli to též s vrtáním zubů, myslím, že byste si to sami neskusili a radši zaplatíte za toho zubaře.
To samozřejmě není jediný argument proti vlastně daňové progresi. Další argument je to, že vlastně přišel na to skotský ekonom James Middlees, který vůbec nebyl liberál. On naopak chtěl daňovou progresi obhájit a jak tak zkoumal, tak přišel na něco pozoruhodného, že nejvíc se vyplatí danit střední třídu a naopak chudé a bohaté danit méně. Bylo to zajímavé, protože on vycházel z nějakých dat států po světě, kde zkoušeli experimentovat s výší daní. A proč vlastně přišel na to, že chudí se nesmí danit moc vysokou sazbou? No, je to proto, že chudý člověk, když dostane vysokou daň, tak radši bude pracovat někam na černou a nebude ty peníze odevzdávat státu vůbec. Tudíž chudého člověka stát musí danit mírně, aby vůbec od něj něco dostal. Je tam vysoká motivace toho pracovat radši na černo a neplatit daně žádné. U bohatých lidí je to trošku složitější. Tam jsou dva důvody, proč to tak je. Tím jedním důvodem, který vlastně James Middlees v té své práci uvedl, je to, že náklady na obcházení daní jsou pro bohatého člověka poměrně nízké. Když budete chtít daňově optimalizovat, budete chtít platit nižší daně, než platíte, tak si musíte třeba zaplatit nějakou schopnou účetní. Musíte se nějak probrat s těma zákonama, musíte se probrat účetnictvím a nějak si to tam zařídit. Pro obyčejného člověka je to docela složité, ale když vyděláváte hodně peněz, tak se vám to vyplatí zaplatit si tu účetní. A to vede k tomu, že pokud daníme příliš vysoko bohaté lidi, tak oni rádi nebo snadno mají vysokou motivaci ty daně obcházet. Jiný argument poskyt americký ekonom Greg Mankiw, což byl bývalý poradce amerického prezidenta Bushe. A ten říkal, já jako ekonom tady učím na několika univerzitách, vydělávám nějaké peníze a mně to stačí. Já nepotřebuju ještě si brát nějakou práci navíc. Pokud mě vláda zdaní dodatečný příjem vyšší sazbou, tak já se na to prostě vykašlu. Já nepůjdu si brát další práci, já ji nepotřebuju. Já se uživím tou svojí současnou prací. Já radši si budu užívat svého volného času a nebudu pracovat víc, než musím, pokud mě bude vláda vysoce danit. A to je vlastně další argument, proč pokud chceme, aby lidé uspokojovali své okolí svými službami, svou prací, co možná nejvíc, abychom je danili co možná nejmírněji. Ještě existuje jeden další argument. Vysoké zdanění, nebo obecně, pokud jsou dvě sazby zdanění, tak to vytváří zvrácenou motivaci. Lidé se snaží dostat do té sazby, která je to mírnější pro ně. Pokud víte, že od určité částky začnete platit vysokou daň, tak se budete snažit vydělávat jenom tolik, abyste se vešli do té nižší sazby. Buď to budete dělat tak, že budete méně pracovat, anebo to budete dělat tak, že si třeba rozložíte příjmy, budete nějak čachrovat s účetnictvím a tak, aby vám to vyšlo tak, jak potřebujete. K čemu to vede? Vede to k tomu, že na trhu nakonec neuspějí ti nejschopnější, ti, kteří nejlépe umí uspokojit potřeby svých zákazníků, ti, kteří umí nejlépe svoje řemeslo. Nakonec budou úspěšní ti, kteří se nejlépe vyznají ve svém účetnictví, kteří se dokážou nejlépe to své účetnictví zařídit. A to je zvrácená motivace, to je určitě proti tomu, co bychom chtěli, aby uspěli jiní než ty nejschopnější. A další problém je, a ten se projevuje až v dlouhém období, že lidé jsou motivováni nebýt těmi nejlepšími. Těmi, kdo něco vymyslejí zajímavého, něco zásadního, něco, nějakou díru do světa udělají. Protože tito lidé jsou pak zdaněni více než ostatní. A lidé jsou pak motivováni raději být průměrní. To je další argument proti progresivnímu zdanění. A vy si musíte položit otázku, jestli je vaším cílem, aby vítězila průměrnost nad nějakou výjimečnou schopností, jestli chcete, aby chudí lidé museli snižovat svou cenu práce, jestli chcete, aby vysoké zdanění dopadalo nejenom na ty, kdo vydělávají, ale také na ty, kdo si od nich jejich služby kupují. To vám liberální ekonom neřekne. Ekonom vám jenom řekne argumenty.
vy si sami musíte udělat závěr, jestli je to správné, jestli je to s vaší vnitřní etikou, morálkou v souladu. A já bych vás chtěl hrozně poprosit, a je to v souladu i s mými předřečníky, buďte otevření myšlenkám, buďte kritičtí, najděte si ke každé věci, o které se dozvíte v televizi, protiargumenty a zvažte je. A já bych se chtěl hrozně přimluvit za argumenty liberálů, které podle mě ukazují, že ne všechno vypadá tak, jak v televizi můžeme vidět. Děkuji za pozornost.